pořadu dnes vaříme, tentokrát v Šestajovicích. Dnes si uvaříme pálivý kuskus s kuřecím masem, meruňkami a mandlemi. Co budeme dnes potřebovat, Eliško? No Štěpáne, dnes budeme potřebovat olej, sůl, mandle, sušené meruňky, kuskus, červenou karipastu a kuřecí řízky. A kromě toho budeme potřebovat cibuli, česnek a dobrou náladu. Jako první si nakrájíme 400 gramů kuřecího masa. Nakrájené kuřecí maso jsme si hodili do misky a přidáme jednu lžičku oleje, jednu lžičku curry, a jednu lžičku soli. A nyní všechno dobře promícháme. Nyní si namočíme 100 gramů sušených meruněk do vlažné vody. Poté nakrájíme cibuli na malé kostičky a 3 stroužky česneku na plát. Meruňky jsme vyndali z vody a teď je nakrájíme tak na čtvrtiny. Teď zalejeme 200 gramů kuskusu přibližně 300 ml horké vody. Poté si připravené mandle, konkrétně tedy 100 gramů, na sucho upražíme na pánvičce. K upraženým mandlím přidáme olej. Trošku víc. A přisypáme meruňky. Zamícháme. Toto voní. Po chvilce míchání přidáme karipastu. Jednu lžičku. Znovu zamícháme. Do směsi poté přidáme naše kousky masa.
a budeme smažit, dokud maso nebude hotové. Poté celou směs podléme vodou. A panvičku přikryjeme pokličkou. A do směsi přisypeme kuskus. Pořádně, ale opravdu pořádně promícháme. Tomáši, můžeš začít. Tak co? Zajímavé. Naprosto vynikající. Hellmann's představuje Hellmann's delikátní, novou lahodnou majonézu. Posezení s přáteli pozvedne v nevšední zážitek. Její krémová konzistence a delikátní chuť udělá z rodinné oslavy opravdový svátek a společné večeři dodává. Ale chybí tam majonéza. You're ready to go.